Hezký dobrý den, vítejte na obrazovkách televize Barrandov. Právě teď začíná zábavní soutěžní pořad s názvem Česká tajenka. Vítám všechny ty, kteří nám věnují pravidelně svou přízeň, ale také vítám vás, kteří se třeba díváte poprvé, podruhé, potřetí a přicházíte na chuť tomuto soutěžení a hádání tajenek. No a aby vám to pěkně utíkalo, tak mi dovolte, abych představil ty nejdůležitější osoby toho dnešního vysílání, toho dnešního pořadu, a to jsou soutěžící. Dovolte mi, abych přivítal po mé pravici paní Danielu, hezký dobrý den. Dobrý den. Vy jste podruhé v České tajence. Nutno dodat, že minule jste byla velmi úspěšná, že jste získala přes 20 000 bodů a teď jste tady, abyste tento svůj post, tohle první vítězství po tom roce, kdy jste se vrátila do České tajenky, obhájila. Sportovci říkají, že to obhajování je velmi složitá záležitost. Jak se teď cítíte? No, sportovně se moc necítím, ale já si myslím, že hlavně je ta zábava a aby z toho byla radost. No hlavně vaše radost, notabene divácká radost. Odkud jste přijela, co děláte, jak se máte? Přišla jsem z Prahy 4, jsem vdaná, mám dvě dospělé dcery. Pracuji jako OSVČ v oboru účetnictví a ráda mám knížky, hudbu, filmy. Jsem tam nějaké divadlo, muzikál, koncert. My jsme se bavili o těch dcerách. Ptal jsem se, jestli jsou navdávání. Jo, jedna jsou. Taková myšlenka, vy jste říkala, že navdávání jsou, ale že se jim prý moc nechce dcerám do vdavek. No dneska se zase tak brzo ty holky nevdávají. Ono se to už asi otáčí. Ono ještě jim není 30. Tak. Jo, tak to ještě mají spoustu času, dobře, ale vy byste už asi chtěla, aby tam už přišel nějaký ten jako seriózní muž mladý, řekl, dobrý den, chtěl bych požádat o ruku vaší dcery. A myslím, že si ještě počkám. Ještě si počkáte. No, tak ať to čekání je příjemné, ať si to vychutnáváte a hlavně, ať se vám líbí ta dnešní Česká tajenka. Děkuju. Rád bych také poprvé přivítal Andreu. Dobrý den. My se ještě neznáme. Pojďte o sobě něco říci. Odkud jste přijela, co děláte, co vaše rodina, máte přítele? Se ptám až moc možná, ale přece jenom možná dostanu odpověď. Přijela jsem z malé vesničky v Krkonoších jménem Kruh, ale momentálně bydlím převážně v Praze, jelikož tady studuju vysokou školu. Kterou? Ekonomickou. Studuji čtvrtým rokem a jsem si přijela ověřit své znalosti. A ve volném čase jinak ráda sportuju, dívám se na filmy a podobně. I když toho volného času tolik nemám. Volného času moc nemáte, ale přece jenom ekonomie a tajenka, to mi nějak moc nejde dohromady. Ale tak celkové vědomosti a... Jako které... obecně, jak jste na tom, co se týče tak. Toho obecného vzdělání a té vědomosti o těch přesně věcech, tak. Které se tady budou řešit. Dobře, no to se těším. Sport jaký? Co vás baví? Ráda běhám hlavně. Máte nějakou ikonu běžeckou? Ne. Já tak rekreačně. Přece jen toho času tolik nezbývá. Je nějaký běžec, třeba Emil Zátopek? K němu můžete vzhlížet, k jeho stylu? Nebo Forrest Gump, to je taky skvělý běžec. Tak to doufám, do toho mám ještě daleko. Dobře. Všemu rozumíte, pojďme se do toho pustit a myslím si, že nejenom všem divačkám, ale především našim soutěžícím udělám radost, protože první téma prvního kola je o lásce. Konkrétně budou to přísloví o lásce. Pojďme se do toho pustit. Láska, to je ten nejúžasnější cit na světě, se kterým se vůbec můžeme setkat. No a jako první se s tímto tématem setká právě Daniela. Jdeme na to, ať se vám daří. Děkuju. Takže N jako Nora, L jako Lída. Láska nespočívá ve slovech, ale v síle lidí. To je zadání. Pokračujete vy a poprvé premiérově. Ať se daří. B jako banán. K jako kaktus. L jako láska. Může Daniela. S jako Simona. T jako Tomáš. A jako Adam. Výborně. E jako Eva. I jako Ivana. H jako Hana. U jako Uršula. V jako Václav. D jako David. R jako Radek. Ano. M jako maminka. O jako Otakar. Je jako Jana, Ř jako Řepa, Y.
Čekal jsem, že se ozve hádání. Je to správně, dostala jste se k závěru. Já s dovolením začnu, vy to dokončíte, tohle přísloví. Láska nespočívá ve slovech, ale v síle lidí. Nést tíhu světa, jeho bídu mírnit a jeho nářky odstranit. Skvěle, body jsou vaše, tajenka je vyluštěna s pořadovým číslem 1. Pojďme ke dvojce v rámci prvního soutěžního kola. Co je to láska? Tomu, kdo ji prožil, to vysvětlovat nemusíte. To známe všichni. Tak můžete vy. T jako táta, M jako máma, J jako Japonsko. Samolásky? O jako Otakar. U jako Uršula. K jako Karel. D jako Datle. I jako Iveta. N jako Nadia. Já bych zkusila hádat. Vy už chcete hádat? Už jste něco nahrála? No nevím, jestli to není risk, ale jste určitě přesvědčena o tom, že to víte. Přál bych vám, aby to dobře dopadlo, ale Andrea rozhodne o tom, kdo bude hádat. Zde je zadání, tedy jak zní. Co je to láska? Tomu, kdo ji prožil, to vysvětlovat nemusíte. Pokračování je v tajence. A ptám se vás, Andreo, přečtete mi tajenku a tudíž pak následně k potěše všech těch, kteří se dívají, získáte body, anebo to necháte soupeřce Daniele? Nechám to Daniele. Nejste si jistá. Děláte dobře? Jistá. Taky možná trochu riskujete, ale... Riskuju, no. No to mi ani neříkejte, ani v legraci, ale já vám přesto věřím, i když riskujete. Jdeme na to. Tomu, kdo ji neprožil, to nevysvětlíte. Vy jste neriskovali, vy to víte, je to tak, je to správně. Tomu, kdo ji neprožil, to nevysvětlíte. Pokračujeme dál. Třetí, poslední zadání v rámci prvního soutěžního kola, přísloví o lásce. No a jaké bude teď, to vůbec nevím. Pojďme se na to podívat, protože právě teď hádá Daniela. Můžete. A jako Adam, E jako Eva, L jako Lucie, S jako Simona, K jako Karel, J jako Jana, O jako opice, R jako Rudolf, N jako Nina, H jako Hana. Minuta. Z jako Zuzana, Č jako Čeněk, I jako Ivana, B jako babička, T jako Tomáš. Je hotovo. Čekal jsem opět, že Andrea zvedne ruku a řekne, chtěla bych hádat, to se neozvalo, vy se zatím asi rozkoukáváte, nebo jste si nebyla jistá? Daniela je příliš rychlá na mě. Nestíhala jsem. Musím se přiznat, na mě občas taky, ale to musíme společně zvládnout. Jak zní tedy to třetí přísloví o lásce a vás, paní Danielo, požádám, abyste mi to překrásně přečetla, aby se všichni ti, kdo jsou teď u televizních obrazovek, chytli za srdce. Jdeme na to. Láska je jako hra. Krásně začíná a s bolestí končí. Jaká je to pravda? 15 vteřin dokonce, končí nám první soutěžní kolo, pojďme se pustit do mezihry, ale předtím ještě musím vyhlásit, jakže to vlastně dopadlo. Andrea krásně vstoupila do české tajenky, 1000 bodů, tu rychlost věřím, že teď zvednete, že to bude stejně na úrovni Daniely. No a Daniela zatím vystupuje jako jednoznačná šampionka. 7850 bodů jste vítězkou prvního soutěžního kola. Já vám teď budu nabízet ceny, jste pro? No. Dobře, ano, je zde mezihra. Celkem 5 polí, 2x nic a 3 zajímavé ceny. A jaké to jsou ceny? Tedy, rychlovarná kunvice dodal Elektroword. Další cenou je župan od společnosti Matějovský. A třetí cena, kniha, taková byla 90. léta a roční předplatné časopisu Interview. Danielo, jak jsme to dělali minule? Ta a ta cena je tam a tam. Mně se líbí všechny 3 ceny, takže... No to nejde, to bych vám sice rád dal, ale to nemůžeme, musíme po jedné ceně, postupně. No, kniha by se mi líbila. Dobře, takže ta je pod 5. Číslo 5 a kniha. Teď to nevyšlo, ale my se díváme dál směle k těm zítřkům pozitivním. Vážená a milá paní Danielo, Andreo, za chvilku nás čeká další soutěžní kolo, to znamená druhé. Já se na něj osobně těším. Vy taky? Dobře, za chvilku jdeme do toho.
vstupujeme do druhého soutěžního kola. Máme za sebou hezký start, tak uvidíme, jak to bude fungovat a pokračovat dál v té druhé soutěžní pětiminutovce. Dámy, odhalte příčinu. Je to takové lehce detektivní téma. No a když jsme u těch detektivek, milujete tenhle typ vyprávění příběhu, Andreo? Úplně to nemusím. Máte nějakého oblíbeného? Nemusíte, ale přece jenom někdo vás určitě oslovil někdy nějak. Nějaký detektiv, nějaký příběh, nějaký seriál. Tak možná Agatha Christie. Agatha Christie. Co vy, Danielo? Já taky tak, no. A všeobecně detektivky můžu. Já miluji Sherlocka Holmesa. A muže, který stvořil tohoto muže, Sir Arthur Conan Doyle a jeho dedukce, jak Sherlock Holmes přišel vždycky na místo činu a jak se k tomu dostal, prostě nádhera. Skvělé čtení. No ale já doufám, že skvělé hádání nás čeká ve druhém soutěžním kole. Pojďme do toho. Proč potápka, roháč a spousta dalších ptáků tančí? Detektivní téma ve druhém soutěžním kole. Začíná Andrea, prosím. P jako prázdniny. R jako rohy. Ne, Daniela. N jako Nataša. L jako Ludvík. V jako Václav. S jako Sandra. A jako Adam. Ano. E jako Eva. O jako Otakar. T jako Tomáš. I jako Ivana. B jako babička. Ř jako řepa. D jako David. J jako Jana. K jako Karel. Y. A M jako Marie. Jste strašlivě rychlá, už to zase máte vyluštěno. Pojďme se na to podívat, proč potápka roháč a spousta dalších ptáků tančí. Pojďte mi to přečíst, ať to odhalíme, ať tenhle případ vyřešíme. Potápky pořádají před spářením svatební slavnosti. Je to tak, je to správně, body jste získala. Můžeme pokračovat dál ve druhém kole, zde je další v uvozovkách detektivní zadání. Proč bobři stavějí hráze? Otázka na vás. Začínáte právě teď vy, Danielo. O jako Otakar. A jako Adam. E jako Eva. I jako Ivana. Y. B jako Božena. L jako Ludvík. N jako Naďa. S jako Simona. K jako Karel. To je správně. M jako Marie. T jako Tomáš. J jako Jana. U jako Uršula. Ž jako Žížala. Ano. V jako Václav. Š jako Šárka. H jako Hana. D jako David. Ono to vypadá strašně jednoduše v podání Daniely, navíc s jejím klidem stoickým, jak tam dává všechna ta písmena, jde jako David i jako Ivana, tak to všechno jde. Jak vy to děláte? Prostě skvěle. Proč bobři stavějí hráze? Body jsou vaše, ale teď prosím ještě zpětně, abyste mi to krásně zarecitovala. Stejně tak pěkně, jako hádáte. Pojďme. Aby měli jistotu, že výše hladiny neklesne. Je to tak. Pojďme dál. Ve druhém soutěžním kole budeme odhalovat příčinu. A čeho? Proč antilopy skáčou? To je to naše zadání a teď se do toho pustí Andrea. A teď se pojďte ukázat v tom nejlepším světle. Andreo. K jako kaktus. Ještě souhlásku jednu. L jako Ludvík. Samohlásky. A jako Alžběta. B jako babička. Y. E jako eukalyptus. N jako narcis. A narcis máme. U jako Uršula. S jako slon. Minuta 10 vteřin do konce tohoto kola. Času docela dost. V jako vír. Tady je chyba, bohužel. Danielo. P jako Petr.
O jako Otakar, Z jako Zuzana, R jako Radek, I jako Ivana, T jako Tomáš, Ž jako Žížala, J jako Jana. Chcete hádat? Dobře, jasně, je to tady. Paní Danielo, s dovolením vám budu říkat Blesku, protože vy jste tak strašlivě rychlá, že to je neskutečná záležitost. Tedy 38 vteřin do konce tohoto soutěžního kola. Andrea to dobře zkusila, musíme vyhodit soupeřku z její jistoty, z její pozice, protože Daniela tato dává bravurně levou zadní, jak se říká lidově. Ptám se vás, budete hádat vy, nebo to necháte soupeřce? Je tam jedno písmeno, je to taková možná trošku ironie a legrace, ale zkoušíme to. Ano nebo ne? Budu. Budete hádat. Hmm. Jinak bych to neřekl, tedy ptám se vás, milá Danielo, proč antilopy skáčou? Aby upozornili ostatní, že je na blízku nepřítel. Teď budu jako dělat, nejsem si jistý, jestli to je dobře. Co myslíte vy, Andreo? Asi to bude dobře. Je to správně, pochopitelně. Tedy druhé kolo je za námi, Daniela opět ukázala, že je... prostě šikovná, skvělá, že jí to jde. A dneska zase asi máte den, ono to prostě funguje. Andrea zase byla lepší, zase je zde zlepšení, ale nastoupit proti soupeřce takového kalibru, abych se osobně přiznal, moc vám to nezávidím. Ale hezky si to užijte, třetí kolo je před námi. Jak to dopadlo v tom druhém? 1350 bodů pro Andreu a Daniela, 7600. Jste zase vyhrála. Máte ještě štěstí. Máte štěstí, to ne. Tam jsou ty znalosti, tam je to vidět. Radujete se ještě z vítězství v těch jednotlivých kolech? To jsem rád. To k té hře pochopitelně patří. Já se taky vždycky raduju, když s dětmi hraju Člověče, nezlob se a hodím šestku. Mám takovou radost. No. Ale pojďme dál. Mezihra je tady teď před námi. Vy už máte jedno nic, ale jsou zde čtyři volná pole, to znamená jednou nic a tři zajímavé výhry. A jaké to jsou výhry? Tedy rychlovarná konvice ETA dodal Elektroword. Druhou cenou je župan od společnosti Matějovský a třetí cena kniha, taková byla 90. léta a roční předplatné časopisu Interview. Vy jste chtěla knihu a roční předplatné, to by se vám asi nejvíce zamlouvalo. No, tak pojďte si tu výhru získat. Nepřeju vám zkusím nic. Zkusím to z druhé strany, jednička. Tak uvidíme. No vidím. Vidíte, ono to přece nakonec vyšlo. Gratulace směrem k vám. Za mě velké těšení se do dalšího soutěžního kola. To už bude třetí, závěrečné. A v tomhle kole se definitivně rozhodne, kdo postoupí do směnárny. Sledoval bych tu dnešní českou tajenku, protože ta směnárna bude zase napínavá. A co to třetí kolo, to taky. Prostě dívejte se dál. Stále sledujete českou tajenku, třetí soutěžní kolo je před námi a teď můžete sledovat souboj Praha 4 versus Krkonoše. Konkrétně obec Kruh, říkám to správně. Přesně tak. Není to magické místo? Když je to kruh, to musí mít určitě nějakou symboliku, nějakou nadpřirozenou. Třeba nebyl tam Krkonoš? Určitě, pravidelně navštěvuje naši vesničku. Nebyla, vy jste viděla Krkonoše? Ano, několikrát. Jak vypadá? Jako v pohádce. Takže fousy, přesně čepice tak. Nějaká, hůl. Ano. A co Sojka, byla s ním? Nebyla. A bydlí u vás v kruhu takový pan, kterému by se dalo říct pan Trautenberg? Anče, Kuba, Hajnej, tam určitě bude někde. Naštěstí ne. Naštěstí ne, dobře. No ale to Krkonoše by pak musíte namalovat, to mě hodně zajímá. Dobrá, Krkonoše zatím zlehka prohrávají 2350 bodů za dvě soutěžní kola. Zvedněte standardu Krkonoš a pojďme se do toho pustit. No a Daniela 15450 bodů. Praha 4 zatím ve vedení. Jedeme dál, třetí soutěžní kolo před námi. Body známe, ale teď ta třetí, závěrečná pětiminutovka přímo před námi. Perličky ze školních lavic. A to je moje téma a to mě baví. A doufám, že vás, milé dámy, to bude bavit také. Jdeme na to, začínáme. Jako první nám hádá Daniela. Prosím, můžete. L jako Ludvík. K jako Karel. A jako Adam. E jako Eva. I jako Ivana. O jako Otakar. P jako Petr. R jako Radek. M jako maminka. To se máme skoro hotovo. D jako David. T jako Tomáš. N jako Nora. U jako Uršula. Ř jako Řepa. Z jako Zuzana. Tak to jsem dlouho neviděl, abyste se vy, Danielo, zastavila. Co tam je?
Zároveň také šance pro Andreu, která teď může říct, chci hádat, pokud ví. Krkonoše, co vy na to? Krkonoše zavoláme, podíváme se do magického kruhu, do té obce, odkud pocházíte. Já zkusím Ypsilon. No zase dobře. Ale zase dál nevím. Zase dál nevíte, ale třeba ví Andrea. Přemýšlím. Já bych to možná si věděl. V jako Václav? A to ne, to je cesta vedle. Zkusí Andrea, máte šanci, získejte bod, prosím. A možná napovím, protože ty souhlásky tam určitě jsou. Já už vím. Vy už víte? Můžu hádat. Já vám napověděl? Ne. Vy jste na to přišla sama. No to by mě tak pak někdo napadl. Tak samohlásky už tam byly všechny, takže. No, vy na to jdete od lesa, vy na to jdete vědecky, po účetnicku. Dobře, takže Andreo, zkuste písmeno, prosím. Něco tam dejte. Jo, vy chcete hádat vlastně, že jo? Vidíte, teď hádat. Jsem se úplně... Dobře, hádá Daniela, děkuju pěkně. Perličky ze školních lavic. Andreo, co vy na to? Budete hádat vy, nebo to necháte soupeřce Daniele? Nebudu hádat, fakt dobře, nevím. Hádáte vy. Prosím, hezky mi přečtěte tuhle tajenku, tedy perličku ze školních lavic. Můžeme? Kozina proklel Lomikara a ten do roka a do dne umřel z drachy. Fantasticky, je to vaše, gratuluji. Pokračujeme dál opět perličky ze školních lavic. Teď bude začínat Andrea v rámci třetího soutěžního kola. Před námi je další zadání, opět milé perličky ze školních lavic. Připravte se, startujeme teď. K jako Karel. P jako Pavel. L jako Ladislav. Ještě jednu souhlásku. S jako Sisel. A můžete samohlásky. A jako Alžběta. E jako eukalyptus. O jako Otakára. M jako Martin. Může Daniela. R jako Radek. T jako Tomáš. Ž jako Žižela. B jako Babička. Y. U jako Uršula. N jako Nora. D jako David, I jako Ivana, V jako Václav, Ř jako Řepa, C jako Cibule a F jako František. Je opět elegantně vyřešeno. Danielo, budete tak laskavá, přečtete mi tuhle perličku ze školních lavic, druhou ve třetím soutěžním kole? Císaři Ferdinandovi se říkalo dobrotivý, protože byl úplně blbý. Krásná hláška, nádherná tajenka, jdeme dál. Poslední třetí zadání, začínat budete vy podle pravidel. A pojďme se do toho pustit, máme minutu a 11 vteřin. Tak A jako Adam, E jako Eva, I jako Ivana, O jako Otakar, L jako Ludvík, T jako Tomáš, N jako Nora, P jako Petr, R jako Radek, Ž jako Žižala, Ř jako Řepa, B jako Babička, Y, H jako Hana, D jako David, U jako Uršula, S jako Simona, Je jako Jana, Ch jako Chocholouš. A dáme perličky ze školních lavic, 10 vteřin. V jako Václav. Ne, může Andrea, pojďte, něco rychle střelte. A už to nestihneme, škoda. Čekal jsem, že to dohádáte, ono já se nevím. To nevydařilo. Teď jsem z toho trošku nervózní, ale pojďme si přečíst, co tady zatím máme. Husitů se nepřátelé báli, protože jich bylo hodně a byli... Jací mohli být husité? Vozová hradba, dokonale uměli překvapit nepřítele, mazaní. Byli chytří, výborně, byli mazaní. Teď je to bohužel bez bodu, přišla jste na to, stačila jedna drobná indicie. Dostali jsme se k tomu, jak dopadlo to třetí soutěžní kolo. Andrea 1100 bodů,
To je trošku zhoršení oproti druhému kolu, ale bojovala jste a musím dodat, že to bylo těžké s vaší soupeřkou, která je prostě dokonala. Vy jste vytvořila rekord této české tajenky v počtu zisku bodů na jedno kolo 8450. Danielo, řekněte mi, jak to děláte? Vy máte ta písmena, že vám tak přichází, že máte jakovou mřížku písmenkovou, to tam posíláte, anebo už hned cítíte, co tam bude? Já nevím, napadá mě to, no. Taky trošku asi cítím. To je neskutečný. Možná je to tím, že hodně čtu. Pluším křížovky. Až budeme psát Bibli české tajenky, tak do ní máte minimálně 4 kapitoly, jo? Abyste to pěkně napsal o tom, jak se to má správně hádat. Jdeme na to. Dvojka, trojka, čtyřka, to jsou volná pole, jedenkrát nic a dvě zajímavé výhry. Tedy, pouštíme se do toho. Mám zde rychlovarnou konvici ETA, dodal Elektrovort, no a pak ještě župán od společnosti Matějovský. Pojďte si získat jednu z těchto cen. Tak čtyřku. Číslo 4. Máte rychlovarnou konvici. Andreo, pojďte si mimo soutěž tipnout, kdeže bude ta poslední cena? Ve dvojce. Číslo 2. Ne, dneska vám pšenka nekvete. Župan, víme, že byl pod číslem 3. Jak to dnes vlastně všechno dopadlo? Jdeme hlásit výsledky. Andrea, 3450 bodů. Berme to tak, že to je nováčkovská dáň. Navíc střed tady s velkou favoritkou, krásné druhé místo. No a vítězkou se stává Daniela. Vy jste získala celkem 23 900 bodů. Gratuluji k vítězství. Za chvilku si dáme směnárnu, ale já tady mám ještě něco pro Andreu. Tak za prvé začínám cenou útěchy, to je čtvrtletní předplatný časopisu Sedmička. Prosím, děkuju. To je pro vás. Za půl roku přijdete. Určitě. To už bude úplně v pohodě. No a na závěr tamhle do kamery číslo 3 zkuste zamávat, pozdravit všechny z kruhu, z vysoké školy, kruh teda ta vaše vesnice v Krkonoších. Aha, zdravím všechny ze školy, ale hlavně z kruhu a hlavně svoji mamku, která mě sem přihlásila. Dobře udělala. Za půl roku se těším. Naschledanou, mějte se. Já se těším na vás, na všechny, že se budete dívat na směnárnu, protože Daniela opět ve velkém stylu získala vítězství. No a jak to bude ve směnárně? Podívejte se na to za chvilku. Stejně tak, jak se teď v této době daří české ekonomice, tak se bude dařit naší směnárně, protože bude velmi tučná a velmi bohatá, protože Daniela získala celkem 23 900 bodů. To znamená, že za jednu správnou odpověď máte 2390 korun českých. 10 soutěžních otázek, 90 vteřin. To hádání bude možná zajímavé, lehce dramatické. V každém slově, které bude Daniela hádat, napovíme jedno písmeno. Pozor na čas, mnohdy může utíkat trochu rychleji. Vy to všechno znáte, nemusím už nic říkat. Můžeme se do toho pustit? Můžeme. Dobrá, začíná směnárna právě teď. Lehké skupenství. Plyn. Výborně. A už začínáme vydělávat. Šílenství. Amok. Mhm. Vozí se na ní náklad. Korba. Skvěle. Ruská nadívaná pochoutka. Piroch. Skvěle. Lesní revír. Otázka 5. Polesí. Ano, zatím jste 100%. Opojení smyslů. Extáze. Jo. Saje krev i v muzikálu. Drakula. Je to on. Otázka 7. Starověké bludiště. 40 vteřin. 7. otázka. Dost času. Tak to nevím. Tak dál. Labiry. No, jasně. Nevadí. Bojácný člověk. 25 vteřin, 9. otázka. Až bude 15, upozorním vás. Bojácný člověk. Strašpitel. Ano. Na tu poslední máme čas. Ženská nadávka z Bylo nás 5. Od Karla Poláčka. 5 vteřin. Nespomenu si. Rampepurda. Jo, jasně. Celkem správně 8 odpovědí. No a ta výhra je velmi bohatá. Dámy a pánové, drazí televizní diváci,
19 120 korun vydělala Daniela díky svým znalostem za 90 vteřin. Skvěle. Závěrečné počítání, které nevím, jestli máte úplně ráda. Já jo, protože čekám na to zásadní rozhodnutí. Tedy, kdybyste se rozhodla dnes skončit, berete v této obálce hotovost, která se rovná výši 27 083 korun českých. Když se rozhodnete pokračovat dál do dalšího dílu České tajenky, dnešní výhru dělíme přesně na polovinu. A když příště přijdete, máte u mě výhru, o kterou už nepřijdete. A ta má hodnotu 17 523 korun. Danielo, pro co se rozhodnete? Zkusím to ještě. Já to věděl, že vás ty peníze nezískají. Vy chcete soutěžit, vás baví ta česká tajenka. Těším se na vás a gratuluji. Okay. Příště nashledanou. Nashledanou. S vámi se musím také rozloučit. Díky, že jste se dívali a řeknu to stručně. Dívejte se i příště. Nashledanou.